Nový velký sál otrokovické besedy je opravdu vytížený. Od zahájení jeho provozu se v něm koná jedna akce za druhou. Jednou z těch víkendových byl tradiční program Koledy tří národů, kterého se účastnili soubory z Moravy, Slovenska i Polska. Polské Zawadzkie se prezentovalo dechovým orchestrem. Slovenští sousedé vyslali folklorní soubor Vršatec. My vždycky se snažíme v rámci jakoby, řekněme, té reprezentace nejenom Otrokovic, ale Moravy, pozvat vždycky nějaký významný folklorní soubor regionálního moravského charakteru, takže letos máme, myslím si, špičkový naprosto soubor Veličku z Velké nad Veličkou. Program za účasti starosty města i hejtmana Stanislava Mišáka zahajoval polský dechový orchestr. Koledy tří národů jsou už zavedenou kulturní akcí, která láká nemálo posluchačů. Je tu i ten moment novosti v tom smyslu, že ti lidé, kteří na tom byli v loni, tak přišli znovu a potom přišli noví, kteří také možná trošku ze zvědavosti se přišli podívat, jakže to vypadá v tom novém sále. Takže myslím si, že ta účast bude tentokrát poněkud zase vyšší než v minulém roce. Kromě hudebního programu byla návštěvníkům k dispozici také výstava dětských výtvarných prací s ryze vánoční tématikou. Velkým zpestřením byla i tradiční soutěžní přehlídka domácího cukroví, kde favorita vybírala později odpoledne porota složená z kuchařského odborníka i zástupců města. Otrokovická házená je a byla ve sportovním světě pojem. V místním klubu se dá narazit na všechny kategorie nadšených sportovců, tedy od minižaček až po ženy. V letošním roce ale chybí kategorie starších žaček. Zrovna ročníky, které by měly ve starších žačkách, by tak nám skončily, nebo jejich málo, že byly posunuty do mladších dorostenek. A máme jinak vlastně všechny kategorie. A děvčatům se docela dobře daří. Mladší dorostenky obsadili čtvrté místo v tabulce. Ženy jsou dokonce na třetím místě. A zatímco minižačky i v pátek večer poctivě trénovaly, o pár set metrů dál v hale na Štěrkovišti se právě ukončovala podzimní sezóna dospělých. Jako vždy ji uzavíralo trochu netradiční sportovní utkání muži versus ženy.